Dne 19. 8. roku 2023 jsem společně s kamarády navštívil již 38. ročník tradičního srazu veteránů v Račicích v areálu Doupnice. Na začátku videa uvidíte záznamy z dronu na celý areál a poté malou ukázku z okružní jízdy se Škodou Felicii GLXI.
za mnou stará Felicie, ty vole. Přejel tu odbočku. Já taky ne. Minulý rok jsem ji přejel. Tak si počítejte se zdržením, pokud tě míříte od Brna ve směru na Prostějov. Od 10 večer si naladte to nejlepší. Moje, tak se tam postavíme na chvíli.